V druhé třetině budu hovořit s litvínovským útočníkem Teodorem Pištěkem, mimochodem střelecky jedním z nejaktivnějších hráčů. Teodore, když porovnám první a druhé dějství, vyhubovali jste si v kabině hodně za tu první třetinu, protože ta proměna je poměrně významná. No, tak řekli jsme si k tomu pár věcí, řekli jsme si, že se nám to nelíbí vůbec a že chceme vlastně začít tu druhou třetinu jako jiný mužstvo a to si myslím, že se nám povedlo a začali jsme hrát s pukem, začali jsme tlačit puky do brány a šance máme, ale musíme proměnit. Snažíte se střílet doslova z každé pozice? Tak když to dává smysl, tak jo, když tam máme hráče kolem, tak se snažíme to tam spát, aby z něj to vypadává, musíme si pozbírat ty dorážky. Zdánlivě jednoduchá otázka, proč to tam zatím nespadlo? Nevím, no, musíme chtít víc, bejt tam a sbírat ty dorážky, jak jsem řekl, a ono to tam padne. Všiml jsem si, že Adam Beran má poměrně hodně sněhu ve svém brankovišti. Řešíte to nějak? To asi neřeším. A co třetí třetina? Jak se zdravě naštvat, abyste minimálně vyrovnali? Tak určitě asi pokračovat, jak jsme vlastně vešli do té druhé třetiny a snažit se o ty samé věci a pořád to tam spát a já si myslím, že tam spadne. Teodore, díky za rozhovor. Děkuji. Poprvé v barážové sérii prohrál, musel se sklonit nad výkonem Jihlavy. Pane Petře, když se podíváme na herní výkon z vašeho pohledu, protože tam byla řada pozitivních momentů, jak byste se za zápasem ohlédl? Tak klíč je jednoznačně v první třetině, tam jsme ve všech těch faktorech, které nás dobily v těch předchozích třetinách, tak byli jsme pomalejší, špatný pohyb bez kotouče, prodávali jsme hodně osobních soubojů a i ty góly, které jsme dostali, chyba v PK a i to řešení té situace těsně před koncem, to určilo ráz toho utkání. Samozřejmě v té druhé jsme Jihlavu hrubě přestříleli, ale i výkon na defenzivní straně, včetně golmana, nebyl opravdu na úrovni. Fanoušek se zeptá, a nemyslím to ve zlém, proč nehráli za stavu 3-0, když jste to snížili na 3-2 z pohledu Jihlavy, tak celý zápas? Tak to byla taková injekce, tam samozřejmě plán, my jsme tam trošku žmíchali se sestavou v té druhé třetině, dávali jsme ty naše ofenzivní hráče speciálně na buli v útočném pásmu, trošku jsme si s tím hráli. Já si myslím, že ta branka padla v té druhé, tak tady to se změnilo už v průběhu té druhé třetiny, ale já musím říct, že dneska Jihlava za ten svůj výkon to vítězství zasloužila. To, jak jste hráli ve třetí třetině, jak to využít směrem k pátému zápasu, který vás čeká? Tak ty projevy těch týmů se až tak nemění. Ono to je fakt o tom už o těch drobných detailech, jak jsem říkal, to mě mrzí v té první třetině, kdy jsme ve všem byli horší, ve všech těch individuálních dovednostech. Nedali jsme si rychlej kotouč, jenom jsme to pouštěli ven z pásma a jak říkám, Jihlava byla v tom utkání lepší. Jak budete chtít využít domácí prostředí? Tak to je jasný, to je ta výhoda toho zápasu jednoho, který jsme tady ukradli a budeme to chtít samozřejmě skončit na domácí půdě. Pane Petře, děkám za rozhovor. Já vám také děkuji. A Jakuba Petra, právě jeho bych nyní požádal o shrnutí dnešního zápasu. Tak dobrý večer, podobně jako včera řeknu ty klíčové body, které vedly dneska k úspěchu domácích. Jednoznačně to byla první třetina. Nebudu mluvit o nastavení a tak dále, první střídání, zase poslali jsme tam čtvrtou lajnu, splnila svůj úkol, měla šanci, ale potom od té doby jsme zaostávali ne v dodržování herního systému, ale v jednoduchých dovednostech. Jo. Bylo to rychle posouvání kotoučů, dlouho nám trvalo tady tyhle věci, v čem nás Dukla určitě předčila, byly osobní souboje, nám chyběl pohyb bez kotouče, to bylo to stěžení, pak ten forček, kombinovaný forček Dukly vypadal perfektně, jelikož my jsme neměli tu podporu, jakou jsme chtěli. To jdu možná až moc do hloubky, ale ten klíč jednoznačně v té první třetině. Zase dvě vyloučení v prvních 6 minutách. Tentokrát byla tam chyba naší PK, ale drželi nás dlouho v pásmu a potom rozhodně možná nejdůležitější branka celého toho klání byla v té koncovce. Ještě se nepletu 12 vteřin před koncem jsme byli v útočném pásmu a tam jsme to určitě nevyřešili správně, 3 sekundy před koncem gól. Ve druhé můžeme říkat, jo, že tam byla střelecká převaha, ale tam nebyly nějaké brutální šance. Ta organizace Dukly v té defenzivní zóně byla kvalitní, vynikající golman. A potom v té třetí samozřejmě 2 rychlé góly, ale ten hokejový pambuch existuje a dneska asi to Dukla jednoznačně zasloužila to vítězství. A i v kontextu těch některých úseků v těch předchozích zápasech, takže já musím přiznat, že dneska vítězství zaslouženě na strany Dukly. Děkuji vám. Nyní bych požádala o shrnutí dnešního zápasu také trenéra domácího týmu Viktora Ujčíka. Tak asi navážu jenom na Kubu, k tomu už není co dodat moc. Perfektně zhodnocený a my jsme samozřejmě do toho zápasu šli s tím, že samozřejmě stojíme nad propastí, ale věřili jsme, že prostě i za ty zápasy předtím, za nějaký ty úseky té hry a
za to nasazení si zasloužíme aspoň prostě ten jeden zápas doma zvládnout. A už nebylo prostě kam uhnout. Myslím si, že kluci měli dobrý vstup do toho zápasu a hrozně důležitý bylo, že ve druhé třetině, kdy jsme měli daleko střídačku a i když byl soupeř v tlaku, tak jsme je nepustili úplně do nějakých vyložených šancí a když už tam byla, tak to perfektně vyřešil golman a samozřejmě trošku nás mrzí ten závěr, kdy jsme si nechali dát 2 góly, ale i tak jsme to dokázali zvládnout a obrovský dík samozřejmě týmu za předvedenou hru, za příkladnou bojovnost a vyprodaný aréně za to, jak nás podporovala, dávala nám energii prostě ten zápas zvládnout. Děkuji oběma trenérům za zhodnocení a nyní je prostor na vaše dotazy. Můžete začít. Adam Koda, Český rozhlas, s panem Vujčíkem. Jak se vám povedlo ten tým nastavit právě do toho módu buď a nebo prostě ta situace si to tak žádala, protože to nastavení a hlavně ta první třetina byla možná nejpovedenější z celé série? Tak samozřejmě jsme chtěli do toho zápasu vstoupit dobře, protože kdyby jsme ještě zase prohrávali hned vlastně s Litvínovem, který už byl 3 zápasy nahoře, tak by to určitě nebylo pro nás dobrý a zase bychom tu káru tlačili do kopce. Tak jsme si řekli nějaké věci k tomu, ale já si myslím, že ten tým je prostě tak složený a tak nastavený, že chtějí vyhrát každý zápas. Samozřejmě ne vždycky se to podaří, ale ta vůle tam je nezměrná a to si myslím, že ta vůle nás dovedla dneska k tomu vítězství. Ještě zbývají potenciálně i 3 zápasy v té sérii, tak v kolik jich věříte, nebo co bude důležité v tom 5. zápase? Tak my to bereme tak, že máme před sebou další zápas. Jak já jsem říkal týmu před zápasem, že nikdy bych nevěřil, že pojedu rád do Litvínova, ale tentokrát to opravdu takhle bylo a my prostě potřebujeme zase dobrý start do toho zápasu a nenechat si nějak odskočit toho soupeře a snažit se prostě každý střídání hrát naplno, nepodcenit žádný souboj a rvát se, no, nám nic jiného už nezbývá. Ještě až teda na pana Petra, taky na tu první třetinu, když kolega váš tady říká o podcenění, nebylo tam možná z vaší strany i něco takového, protože přišlo mi, že v určitých pasážích jako by si myslel, že hráči už to mají hotový tu sérii. Tak to tak většinou tak v těch sériích bývá, to jestli to je baráž nebo jestli to jsou zápasy regulárního playoff, to tak je a jo, no tak působilo, to já s vámi 100% souhlasím, to samozřejmě viní jsou trenéři, že to vypadá, že už jsme to podcenili my, ale to nastavení, to už začínalo včera po zápase, kdy jsme jasně viděli, já jsem to tady zmiňoval, že ten 4. bod je tím ta série končí a ono to tak opravdu vypadalo, no, že tam bylo lehké podcenění, ale já si to nemyslím, ale já jsem zmiňoval ty důvody, proč ta první třetina byla tak, jak byla, jo, to je spíš z nedisciplinovanosti. Těžko říct, ale druhá věc je, že samozřejmě spíš naším úkolem teďka před tím pokračováním té série je takové to tady koluje v tom éteru a bude nám stačit jako domácí, teď máme domácích jeden zápas, ono ti hráči to čtou tyhle věci, jo, takže ta série je dál otevřená, už jsme to viděli xkrát a teď všechno pokračuje to dál dobře pro fanoušky. Možná budeme nejdelší série, když jsem viděl teďka výsledky finále, takže já to beru i z toho sportovního pohledu, série nekončí, pokračuje a teď je na nás, na obou těch týmech se k tomu postaví dál. Dá se z toho trenérského pohledu udělat něco s tou disciplínou, protože zase tam byly fauly v první třetině, zase tím na začátku zápasu dostali soupeře na koni. Tak to se určitě dá, já jsem teda náš realizační tým na to za tím celou sezónu nepřišel, protože ty věci se opakují a bylo to i ve fázi, kdy jsme byli na koni, kdy jsme měli 6-7 výher a dávali jsme favoritům, kteří proti nám stali tady tyhle možnosti a dneska už to Dukla potrestala, takže to by měl být ten největší políček pro ty hráče, že dneska to ta Dukla uměla i zužitkovat ve svůj prospěch a jak jsem to říkal na začátku, byl to klíč k celému zápasu. Jako pro Žokej.cz abych se ptal taky pana Petra, jestli mezi tou první a druhou třetinou se třeba v kabině trošku zvednul hlas nebo prošel trošku nějaký vítr, protože v té druhé ten tým vypadal jako 100% líp než v té první. Tak ono to vzešlo od samotných hráčů v té úvodní části, těch prvních 4-5-6 minut, co tam mají sami, tak to bylo slyšet, že ten vítr už tam prošel mezi nimi samotnýma a ono s tím si trenér musí hrát, kdy ten hlas opravdu zvýšit a kdy to, ale
to mužstvo vypadalo jinak v té druhé části, ale jak říkám, Jihlava tentokrát byla velice organizovaná, chytrá v obranném pásmu. Samozřejmě už je tam ta zkušenost těch předchozích zápasů, některé naše tvary ofenzivní řešila z pohledu trenérského správně a my jsme se do těch střeleckých příležitostí tak nedostávali a byly tam pokryté i druhé šance, jo, reboundy a tady tyhle věci, takže tam byl taky určitě klíč jejich úspěchu. A ještě pana Učíka bych se ptal, jestli za toho stavu 3-0, když jste dostali 2 góly, jste třeba necítil z těch kluků, že už trošku polevili, protože hala už juchala, že jo, bylo slyšet, že slaví, jestli ten matchup třeba malinko toho nevypadnul. Tak já bych řekl, že spíš hala nás podporovala, než by juchala, protože hala nás zná. A tak, jak říkal tady Kuba, že nemůžou přijít na nějaké ty věci, které se jim opakují, tak nám se bohužel i tyhle stavy opakují a není špatný mít někdy, jak se říká, v úzovkách natrénováno, jo, takže tam prostě najednou byly věci, kdy jsme nebyli schopni puky, které jsme měli úplně jasně na hokejce dostat ven z pásma, začalo nám to prostě skákat a samozřejmě ten soupeř to vycítí, tu nervozitu, takový ty zbyteční ztráty puků, ale já si myslím, že ta nezměrná bojovnost, kterou jsme předvedli za celý zápas a kterou předvádíme v celé té sérii, byla taková ta, trošku jsme to dostali zpátky, jak se říká, ze zhůry a i když nám to tam už na stav 3-3 skákalo skoro po brankový čáře, tam jedno, kdy už jsem opravdu, jsem říkal tak a teď je to 3-3, tak naštěstí to někdo dokázal odpálit za bránu a nakonec jsme dali gól do prázdné brány, takže někdy prostě to dostaneme zpátky, tu dřinu. Děkuji. Sport.cz na pana Učíka, vy jste včera chtěl, aby se ten tým zbavil tlaku, aby se uvolnil zakončení vůbec v té hře, tak máte pocit, že to tam dneska bylo, že prostě za toho stavu 0-3 ten tým byl uvolněný a jestli mu ta výhra právě může pomoct, aby to tak nevzal na lehkou váhu a nebyl pod tím tlakem? Tak hlavně ty góly tomu týmu dodali nějakou sebedůvěru a myslím si, že bylo tam ještě pár dalších šancí, které bychom rádi využili, ale zase musíme respektovat kvalitu golmana soupeře, kvalitu prostě z toho soupeře a 3-0 už jsme doufali, že to bude dostatečný náskok do toho závěru a mohli jsme se ještě splít, no, ale dopadlo to dobře.